Ahoj lidi, já vás zdravím. Tohle video je speciál o vybavení, víceméně o výzbroji československé lidové armády. Já jsem si to sloužil až v roce 94 a 95, ale víceméně starší ročníky, který nosili opasek s hvězdou, určitě tuhletu výstroj budou znát. A i spousty lidí, kteří s tímhletím vybavením přišli do styku po revoluci, až někdy do roku 2000, kdy se spousty věcí začalo měnit, obměňovat, modernizovat, tak budou tyhle ty výrobky znát. Já jsem sloužil u praporu hloubkovýho průzkumu ve Zbiroze, který spadal pod 1. brigádu vojenského zpravodajství Zbiroch. Dnes už to není tajný, ten útvar je zrušený. A víceméně všechny tyhle ty věci, které tady budu prezentovat, jsou v civilních verzích běžně koupitelný, v delaborovaných verzích běžně koupitelný v armyshopech, takže tady neukazuju nic, co by se nemělo. Každopádně moje sbírka, nejsem nějaký velký sběratel, ale něco z nostalgie jsem si za ty roky nashromáždil. A to, co tady vidíte, nebo to, co tady budu ukazovat, je to, co jsem dal dohromady s pomocí kamarádů, který mi x věcí půjčili, aby jsem mohl na tomhletom videu ukázat věci, nebo mluvit o věcech, se kterými jsem přišel do styku u mojí služby u hloubkového průzkumu. Myslím si, že jsme toho vybavení měli hodně. Hodně věcí tady budu ukazovat, o hodně věcech se jenom zmíním, protože prostě není možný všechno sehnat. A jelikož jsem sloužil 94-95, tak si dovedete představit, že zub času určitě zahlodal a ne všechno si do detailu pamatuju tak, jak by jsem měl. Takže nebudu chodit si encyklopedie, budu to popisovat svými slovy. Pokud někdo má nějaký doplněk, někde jsem se sek nebo tak, napište do komentářů. Hezky se bavte, upozorňuji, že to bude dlouhý video, budu se snažit tak nějak k tomu danému tématu říct všechno a ukázat všechny možné věci, bude tam i hodně povídání. Takže se hezky bavte, pijte si kávu, protože tohle bude dlouhý. Věc, kterou jsem měl každý den u sebe a se kterou jsem si užil hodně srandy, je samozřejmě červený baret, protože bez červeného baretu ani ráno, sundávali jsme ho víceméně jenom na akcích v lese, protože ten červený baret byl dost vidět. Na červený baret jsme byli velice hrdí a častokrát jsme dostali do huby jenom proto, že nám někdo ten červený baret chtěl sehnat. Takže to nedělejte, neberte výsadkářovi červený baret, nebo nesahejte na něj. Kromě červeného baretu a samozřejmě nějakého munduru jsme víceméně stále měli u sebe útočák Uton ZOR 75. Tohle zrovna je civilní verze, ale nijak moc se to nezměnilo. Změnilo se samozřejmě to, že bývala lepší guma, bývalo lepší zpracování tepelný, ale dneska pokud chcete originál, musíte zaplatit velký peníze anebo za zlomek peněz pořídit kopii. Ne kopii, ale novodobou verzi, kterou stále vyrábí firma Mikov Mikulášovicích. Do stráže, krom Utonu, jsme nosili i bodák. Bodák na 8,50. Jistě každý zná, dělalo se x verzí. Nejdůležitější jsou verze Full Tank, to je tahle ta verze, kdy vlastně ten řap prochází až na konec a jsou tady dva nýty. A nebo potom verze, kdy ten trn končil někde v těchto místech. Lepší byly tyhle verze, byly odolnější, dalo se s nima i slušně házet. Házeli jsme samozřejmě jak s Utonama, tak s tímhletím a házeli jsme i s rotačkama. Rotačku tady už nemám, protože jsem ji prodal, ale vidíte ji teď ve fotce. Rotačka byla házecí hvězdice, která nebyla zavedená do armády, stejně tak jako nůž bonus, vidíte na fotkách. Byly to věci, které se nějakým způsobem zkoušely, ale zřejmě se neosvědčily, takže nebyly zavedeny do výzbroje. Samopal ZOR 58. Mylně nazýváno samopal, protože samopal je zbraň, která je určená na střelbu municí pistolovou, což tohle není, tohle to je na puškovou munici a je to tedy útočná puška. Samozřejmě vedou se o tom určitý polemiky. Mě tenkrát nezajímalo, jestli je to útočná puška nebo samopal. Pro nás to byla prostě kosa. Tohle byla verze s pádlem, pak se dělala verze se sklopkou. Verze se sklopkou to byla ta, kterou jsme fasovali my. A žádné úpravy neexistovaly. Neexistovaly žádné kolimátory, neexistovaly žádné vysouvací pažby, ústěhové brzdy a tak. Jediné co,
tak prostě existoval samopal s popruhem, existovalo k tomu čištění, v čištění byly trubičky, byla k tomu olejnička, byl k tomu nástavec na střelbu s slepýma nábojema, kterými jsme přezdívali samozřejmě plynový nástavec, což je blbě. Byly zásobníky v slunce, byla takováhle kožená sumka na 4 zásobníky, ale my u výsadkářů jsme používali plátěnou, má 2 zásobníky a to jsme měli u pasu, pak jsme měli jeden zásobník tady v boční kapse, nebo v té přední kapse maskáčů z 95 a jeden zasunutý ve zbraní. Byly situace, když jsme šli na přepad a protože z těch sumek se to špatně lovilo a tak, tak jsme si po Čaku Morisovsku spojovali lepicí páskou, tenkrát kubercovkou, dneska duct tapem, jsme si spojovali zásobníky, aby jsme měli tu paletnou sílu větší. Dnes vím, že je to blbost, protože se dá přebít podstatně rychlejš, pokud máte nějaké open sumky, dá se s tím super, super fungovat. Samozřejmě tenkrát jsme nevěděli, že nějaké takovéhle věci vůbec jsou, takže tohle to byla jedna z mála modifikací, která se dala udělat. Pokud jste chtěli střílet slepýma nábojema a museli jste vyměnit tu krytku ústní za špatně řečeno plynový nástavec, to znamená správně řečeno nástavec pro střelbu s cvičnými náboji. Což byl takovýhle kousek mazmeku s malou dírkou, která vlastně tvořila odpor, aby samopal fungoval, aby se to znova natáhlo. V té době víceméně byl pouze tenhle ten nástavec na střelbu cvičníma, pak byl klasický chránítko ústí a pak byla verze s optikou, s nočním viděním, takzvaná verze PI. A ta verze měla takovýhle trichtýř, což vlastně usměrňovalo ty plyny tak, aby to neoslňovalo tu optiku. Ten, když ten samopal byl zvláštní, my jsme s ním přišli do styku párkrát, víceméně to byla taková rarita pro nás, my jsme to vůbec nepoužívali, ale pokud se vyšroubovalo to chránítko, dal se tam nástavec pro střelbu cvičnýma, mělo to takhle hnusně zakončen ústí, ale dalo se s tím střílet jak jednotlivýma, tak i dávkou. V té době samozřejmě nebyla možnost nějakých úprav armádě vůbec a potom, když byla profesionální armáda, tak už se samozřejmě 58 nějakým způsobem tunili, aby splňovali standardy na to, protože prostě ta výzbroj nebyla úplně ideální, nebyla přívětivá pro vojáka. Tak. Jak jsem říkal, že byla verze se sklopkou, to je tahleta, moje verze, protože to, co jsem ukazoval předtím, je novodobá výroba, je to Antilopa, což je 58 předělaná na malorážkový, na cvičení a ostrá verze je tady. Samozřejmě dneska těch variant je spousty, jsou lepší pušky, ale prostě já mám 58, takže nějakým způsobem je to vytuněn tak, aby to v dnešní době trošku bylo konkurenceschopné. Každopádně ten základ je stejný, 58, tady vidíte se sklopkou, zkrácený zásobník, ručka a takový ten vrtačkový úchop. Je tady svítilna a je tady kolimátor, oko usazený takhle vepředu nad prdí. Je tady ústňová brzda, víceméně dotuněn tak, aby to prostě splňovalo nějaký požadavky dnešní doby. Kdybych tohle to měl na vojně, tak si pískám. Ty výsledky budou podstatně lepší, to nošení bude příjemnější a ta střelba bude samozřejmě taky příjemnější. Každopádně nebylo, dělali jsme s tím, co jsme měli, jsme dělali, co jsme mohli. Pokud jste chtěli nabíjet, byla tady možnost nabíjet jednotlivě náboje do zásobníku. To byla takzvaná bigušská varianta. My jsme nabíjeli většinou z nábojových pásků, kde byly náboje po 10 kusech. Fungovalo to tak, že jste natáhli závěr do zadní polohy, pokud jste měli vystříleno.
zůstal vám právě v zadní poloze. Tady je takový vybrání, tam se nasadil ten pásek, pak se jenom zatlačilo a vlastně náboje se nahrnuly do zásobníku. Když jste to udělali třikrát, měli jste plný 30-ranný zásobník. Pak stačilo jenom natáhnout a střílet. Tak, vepředu na 58 byl takový zářez, kam se dali dát nožičky, dvojnožka, který jsme opět používali strašně, strašně málo. Myslím si, že dvakrát, třikrát na střelbách, jenom ukázka, jak se z toho střílí. Ale my jsme potřebovali být za pochodu. Takže jsme nožičky nepoužívali. Jinak tahle ta kolejnička se používala na bodák. Bodák se tam dal nasadit a vyjmout, když byl cvik relativně rychle. Vyvážen tak, jak to bylo vymyšlené, to bylo perfektně, protože i s tím bodákem vás to nějak netáhlo k zemi a střílení s tím bylo příjemné. A bodák v dnešní době někdo tvrdí, že už to nemá smysl, ale já si to úplně nemyslím. Takže to je asi všechno k 58. Vlastně ne, není. Jak jsem říkal, sumky byly takovýhle kožený, ale kdysi dávno se dělali pro pohraničníky ještě sumky na dva zásobníky a soupravu na čištění. Takhle to vypadalo. Je to celkem raritní záležitost, nebylo jich tolik a v dobrém stavu je po nich celkem poptávka. Takže 58. Řekl jsem asi všechno. Ostrý cvičí náboje. Budeme se věnovat něčemu jinému. Další zbraní, se kterou jsem přišel do styku, byl Dragunovka, což je ostřelovačka ruské výroby. První ročníky byly tuším rok 63, výroba. Střílel se nábojema 7,62x54R, což je vlastně kulometný náboj, používaný do dneška. A já jsem tu zbraň měl rád. Půlku vojny jsem fungoval jako běžný průzkumník, půlku jako ostřelovač, takže jsem měl Dragunovku. Párkrát jsem ji tahal, párkrát jsem s ní střílel. Ta zbraň se mi líbí do dneška. Tohle není ostrá, to je airsoftka. Víceméně jsme stříleli jak otevřenýma mířidlama, což byla pakárna, protože to docela kopalo, nebo s tohletou optikou PSO1 s přísvitem, se kterou jsme stříleli až do nějakého šera. Pak se dávalo NSPUčko, což byla podstatně větší, těžší optika s nočním viděním, ale vzhledem k tomu, že jsme měli dost starý, mizerný baterie, tak to střílení nebylo takový, jak jsem si představoval. Takže za dne dobrý, přes noc horší. Ostřelovačku jsme měli ve skupině jednu, měli jsme tam jeden kulomet, měli jsme tam několik samopalů a samozřejmě pistole, škorpíky, k těm se dostanu za chvilku. Dragunovka, mnozí tvrdí, že je překonaná, samozřejmě dneska ty moderní zbraně jsou úplně někde jinde, ale jak ukazují váleční konflikty, které stále probíhají všude možně ve světě, tak Dragunovka pořád tam působí dost velkou neplechu. Když jsou těch střelek, střílelo se a stále se střílí na nekrytě ležící figuru z kruhy, což je tohle, hlava, tělo nepřítele, takže na tyhle ty terče se střílí neustále. Samozřejmě ty vzdálenosti se různí podle zbraně, podle použití zbraně. U nás to bylo tak, že ostřelovač likvidoval ty cíle do nějakých 350 metrů. Pak nastupovaly samopaly a kulomety. Kulomet samozřejmě podpora družstva a samopalníci potom to ládovali až do těch 100 metrů. Pak už přišly na řadu pistole a nože. Tak, podíváme se na kulomet. Kulomet. Na vojně moje neoblíbená zbraň. Po vojně, když jsem nastoupil k aktivním zálohám, jsem si s kulometem užil, protože jsem byl jeden z prvních kulometňáků, který tu zbraň chtěl pořád tahat. Je to mrcha velká, těžká, někdy se zasekává, někdy prostě nepodává tak, jak má. Mám vyzkoušeno, že kdo maže, ten jede, to znamená, pokud prostě dobře namažu tuhletu zbraň a budu se starat o čistotu kanálku, tak si myslím, že neměl jsem s ním nikdy žádný velký problém. Je to
Mrcha, která ve své době si myslím už byla překonaná. Měli jsme podstatně lepší kulomety než je 59. A když vezmete britský Bren, který prostě vycházel z našeho kulometu, tuším vzor 26, tak ten byl špičkový a je špičkový do dneška. Do dneška se používá, používal ho SAS, používali ho Gurkové, používali ho britský speciální jednotky, což si myslím, že je známka toho, že ten kulomet byl dobrý. Tohle tak dobrý kulomet není. Jsou lepší kulomety, vím od kluků, kulometňáků, že prostě strašně neradi z toho střílí, mně to nevadí, já tu zbraň mám celkem rád. Zvyknul jsem si na ní, zvyknul jsem si na tu specifickou držbu, tak aby to fungovalo. Náboje jsou do toho stejný jako do Dragunovky, vlastně jiný, protože z důvodu ušetření se v Dragunovce střílelo s týma nábojema jako do kulometu, do Dragunova patří trošku lepší munice, přesnější munice. Kulomet spolkne všechno. Můžete tady střílet jakýkoliv střely, je těch druhů strašná spousta. Nabíjí se náboje do pásu, který může být v vozovkách nekonečný. Je 50 raný, a nebo je potom 100 raná schránka, ale 50 raná asi je nejběžnější. Dají se spojovat ty pásy, takže s tím můžete střílet veselé dál. Funguje to tak, že vlastně dáte náboj, existují na tom i nabíječky, jsou to takový trichtýře, točíte klikou a prostě ty náboje se tam skládají pěkně do toho pásu. My jsme je vyvezli málo kdy, spíš nabíjíme ručně a teď, co jezdíme na cvičení, tak jelikož fasové 50-60 nábojů, tak prostě kvůli tomu se nevyváží nabíječky, ale jde tam ručně. Ručně to jde celkem složitě. Většinou k tomu používám přilbu, takže se veme se pás. Na jedné straně má takovou zarážku, položíte pás, zasadíte náboj do té zarážky a zamáčknete. V tuhle chvíli zkontroluji, že mám doraženo tady a mám náboj. Mám náboj v pásu. Tak, pokud mám náboj v pásu, vytáhnu si tenhle ten cancour a mám schránku připravenou. Dnes už jsou i sumky, samozřejmě jsme sumky na to neměli, tahli jsme to různě v batohu a pak byl problém s tím přebíjením, ale dalo se, když se člověk nacvičil, takže měl prostě v té brašně nahoře v kapse, vytáhnul, nahodil, natáhl první náboj, zajistil a pak už se nabíjelo tak, že se stisknul závěr, posunul se dopředu, tohle je zavařenka, takže s tím moc neposunu. Vepředu vidíte dvojnožku, která se dala takhle pohybem sklopit, dala se taky sundat. S tou dvojnožkou to střílení bylo fajn. Je stavitelná ta dvojnožka, takže můžete vysunout, zasunout, jednou si fungovat pořádně. Aby s tím člověk trefoval, je na to takový speciální grif. Musíte pořádně zapřít tu dvojnožku do podložky, ve které střílíte. Tak, kulomet. Samozřejmě nejběžnější zbraní byly malé zbraně, pistole. Měli jsme možnost střílet z Čezety 5,7 nebo 5,8, ale to bylo párkrát. Víceméně naší standardní výzbrojí byly ruční vrtačky, pistole vzor 52, které byly na náboje 7,62 Tokarev. Já jsem tu zbraň neměl rád. Mám ji ve sbírce, chodím s ní střílet, prd jsem s ní trefoval i na vojně. Prostě je to takový kopito. Viděl jsem samozřejmě borce, který takovýmhle způsobem na 20 metrů sundavali krabičky od cigaret, ale prostě já tu zbraň úplně oblíbenou jsem neměl. Ani se to nedalo říct o Čezetě nebo o pistoli vzor 82, což byla malá pistole Ráže 9 Makarov. Ani tu jsem neměl rád, protože ani do dneška ji nemám rád, když s ní střílim. Nelíbí se mi prostě. To už ta 52 se mi líbí víc než 82. Střídali jsme z nich, nějaký výsledky tam byly, ale prostě nějak mi to neuchvátilo.
Výborně jsem nastřílel z Dragunova, výborně jsem nastřílel z kulometu, z toho asi nejlíp. Z 58 úplně super, ale prostě pistole mi nešly. Jediná pistole, se který se mi dobře střílelo a střílí do dneška, je Škorpion, neboli samopal vzor 61. Tahle ta malá potvora je o nějakých 300 nebo 400 gramů těžší než je 52, ale měla tu výhodu, že byla dobře zkonstruovaná. Tady v té ručce byl tlumič, který tlumil ten zpětný ráz a na ten náboj, na který to je, to znamená 7,65, to nekope skoro vůbec. Dá se s tím střílet tímhletím způsobem, ale protože tahleta vzdálenost je pro někoho krátká, tak se zapírala i takovýmhle způsobem do tváře. Nekope to, dá se s ním slušně trefovat a můžu říct, že já jsem si tuhletu zbraň pořídil nejenom z nostalgie, ale i proto, že se s ní dá velice dobře zablbnout a velice dobře střílí. Funguje spolehlivě, byly k tomu 10 nebo 20 zásobníky v takových kožených sumkách a upřímně řečeno, do dneška se mi tenhle ten kvér líbí a kdybych si měl vybrat z těch vojenských, co jsme měli, vojenských pistolí, tak bych si vybral Škorpa. Teď jsme se dostali z nějakých střelných zbraní, dostaneme na něco většího. To znamená, pokud jsme potřebovali ničit nějaký obrněný cíle, měli jsme tady jednu možnost. A tou možností bylo RPGčko, což byla takováhle roura, ve které byla střela s kumulativní náloží a dali se s ní na nějaké vzdálenosti ničit i tanky. Obsluha toho byla velice jednoduchá. A v přední části je tlačítko, takže po zmáčknutí vyletí osnova zaměřovací, pak to otočíte v trubici, otočíte na druhou stranu a máte RPG sestaven ke střelbě. Ještě vlastně ne, ještě je tady to hledí, takže si nastavíte vzdálenost, na jakou budete střílet, pak je tady pojistka, odjistíte pojistku, vystřelíte a zasáhnete cíl. Tohle to je vystřelen nebo deaktivovan RPG. My jsme stříleli dvakrát nebo třikrát jsme stříleli ostrý, což byly docela šlupky. Pak jsme stříleli asfaltový. To dá stejnou šlupku při výstřelu jako ostrá, ale prostě při dopadu vidíte jenom, jak letí ta hlavice. A stříleli jsme na takový velký dřevotřískový terči. Je to docela sranda s tím střílet. Na cvičení na nějaký kratší vzdálenosti 50 metrů jsme používali podobnou trubku, až na to, že měla vložnou hlaveň a střílelo se z ní 7,62 náboje, to jsou teda 7,65, ale popsané je to 7,62 zaměřovací, jsou to takovýhle náboje, které se tam vkládaly a mají červenou takovou zápalnou slož nebo zápal svítící slož. A bylo vidět pěkně ta trasa, kudy to letí, jestli jste ten cíl zasáhli nebo ne. To jsme používali na trénování, protože těch RPGček nebylo tolik. Takhle s těma cvičnýma jsme mohli být tři vedle sebe a ničili jsme různý cíle. I třeba padací terče, kde jsme zkoušeli na nějakých těch 50-100 metrů, což už byla hranice, kam ta 765 jakž tak z té hlavně přesně doletěla. Ale byla to zajímavá alternativa a když jsem se bavil s pár lidma, vůbec neví, že něco takového v armádě bylo, nebo že se něco takového používalo. Tak, pokud bychom chtěli ničit živý cíl na nějakou kratší vzdálenost, používali jsme ručné granáty. Používal se buď obranný granát, jednička, nebo RG4, útočný granát. Rozdíl mezi těma dvoma granátama je na první pohled. Tohle je taková popelnice, to si pamatujte, že útočný má menší dosah těch střepin, A pak je tady granát obrany, který má větší dosah těch střepin. Ty dva granáty mají jeden rozdíl, velký, hlavní rozdíl, že tenhle pod odjištění a hození nezastavíte. Za 3 až 4 vteřiny bouchne. Bouchne vždycky, když ho necháte položený. Tenhle, který já nemám úplný, protože mu chybí vrhová pojistka, což je takovej mosazný tuším pásek a zapíchnutej v takovým táhlem
tadyhle dovnitřku. Tak tady, když hodíte, tak ono jak se bude točit, tak se odmotává, ten pásek vytrhne se a po dopadu exploduje. Exploduje po dopadu do sněhu, do měkkého, na větve, do vody. Funguje dobře. Tenhle funguje na čas. To znamená, odjistíte, položíte, jdete pryč a bouchne. Nebo odjistíte, hodíte a po těch 3-4 vteřinách bouchne. Protože byly tyhle dvě varianty a teď prostě musíte přemýšlet, jestli použijete ten nebo ten. Udělal se univerzální granát. Uragan URG86, který tady měl přepínání, takže jste přepnuli na útočnou verzi nebo obranou verzi. Teď si uvědomuji, že si vlastně už nepamatuju, jestli dolů byl obraný a nahoru byl útočný. Házíme je do dneška, ale ty bláho, no teď to vypadlo, to je jedno. Můžete dohledat kdekoliv na webu. Každopádně tyhle ty granáty, každý ten granát byl něčím specifický. Tenhle granát, vidíte, že má nařezan tady na to tělo. Roztrhnou se ty střepiny, lítají daleko. Tady je vlastně jenom plech a ty střepiny nelítají na tak velkou vzdálenost. Dokonce jsme tyhle ty granáty házeli za chůze a fungovalo to tak, že vedl si palbu, teď si zastavil, zajistil, chytnul si si samopal tímhletím způsobem, vzal si ten granát, tadyhle tím prstem si ho odjistil a kryl si si, protože máš gír, že jo, máš nějakou vestu, oblečení, tak a kryl si si tadyhle tím zásobníkem a tělem obličej nějaký části, protože to bylo nejzranitelnější. A tady ti zůstal průzor, kterým si mohl hodit ten granát na nepřítele a po výbuchu si mohl opět střílet. A nacvičovali jsme to jakoby cvičnýma. Pak jsme si to dvakrát hodili ostrýma a můžu říct, že to byl velice blbý pocit, protože když vám do nohavic práskají ty střepiny, není to zrovna příjemný, člověk si uvědomí x věcí a při tom druhém házení už jsem si opravdu dával pozor. Při tom cvičným to nebylo takový, prostě je to cvičný, ale u toho ostrýho, když potom vidíte, co to v cíli udělá, není to úplně taková legrace. URGčko. Tenhle ten obranej, ještě se na to dělala taková vložka, která se dala masunou. Teď už nevím, z jakého byla materiálu, my jsme to ani jednou nepoužili, viděl jsem jenom cvičnou. A nasouvala se, víceméně tam bylo přidaný plášť, aby se to víc roztrhlo a bylo víc střepy. Granát, Uragan, ten je plastový, uvnitř je tuším 1000 střepinek, nasekaný ocelový drát. A po roztržení prostě vyletí ty ocelové střepinky nebo ty 2-3 mm prostě střepiny pryč a trhají, co je v okolí. Takže to je zajímavá zbraň. Tenhle ten tučák, když jsme nosili, jakož jsme s ním nějakým způsobem fungovali, pro jistotu jsme si olepili lepenku a pak, když jsme šli házet, tak jsme tu lepenku sundali, aby nevznikl nějaký problém. Tenhle granát má podobně a u té F1 jsme se báli, protože je to prostě mrcha, takže tam jsme dělali to, že jsme je vozili zvlášť, to znamená rozbušku jsme tahali zvlášť, tady do toho byl takový šroub a nosili jsme to zvlášť. Pak vlastně po vydání šroubu jsme až před tím hodem, nebo před tím, než se šlo házet, tak jsme zkompletovali, strčili do kapsy nebo do sumky a šli jsme házet. Takže to jsou granáty. Samozřejmě, ne vždycky se mohlo házet ostrýma, ne vždycky to bylo vhodné, ne vždycky, vždycky potřebovalo se samozřejmě natrénovat určité taktické postupy a to nemůžete dělat ostrýma. Používaly se výbušky, používaly se většinou V5, V10, výbušky, které jste povolili, třecí zapalovač, hodili, za 3 vteřiny to bouchlo. Rány slušný, dělali jsme s tím i nástrahy, bylo to celkem zajímavé. Na maskování nebo upoutání jsme používali dýmovničky, byly ještě světla, ale dýmovničky byly asi nejpoužívanější. Buď se používaly na elektriku, my jsme odpalovali 9V baterkama, anebo točícím takovým agregátem, jsme mu říkali bake. A nebo potom byly tyhle ty třecí zapalovače, kdy se vlastně odšrouboval ten klobouček, trhlo se, zahodilo, okamžitě začalo dýmit, byly různé barvy. Tohle je dýmovnička 25 metrů, to je dlouhý ten dým. Pak jsou stovky. A jsou i jiný druhy. Tuhle jsme potom používali i na letišti při seskokách,
kdy jsme ukazovali těm nahoře směr větru dole, aby se mohli podle toho nasměrovat. Tak, určitě jsem zapomněl na x věcí. Zapomněl jsem na rosky, což byly takové světlice, které se odpalovaly z ruky. Samozřejmě byly světlice i klasické, které se odpalovaly ze světlicový pistole. Byly taky světlice, které se odpalovaly z takového malého pera, který jsme nosili v kapse i s těma nábojkama. Byla tam nábojka podobná malorážkový a byla tam malá světlička, lítala do nějakých 60 metrů. A tím jsme udávali polohu, když jsme chtěli třeba vyzvednout vrtulníkem, anebo zahajoval se tím přepad. Prostě bylo to takový pero střílecí, který jsme nosili vždycky v kapse. Později byly zařazen i zásahové pušky. Tohle to je vybouchnutá P1, kterou teď používají vojáci i policajti. Používalo se spousty imitačního vybavení. Používaly se různé odpalovací pásy, že to mělo imitovat střelbu z kulometu. Odpalovaly se jak světelný, tak i prostě zvukový efekty, které měly imitovat určitý zbraně, a pak my jsme na to měli reagovat a měli jsme tu zbraň najít někde v terénu. Samozřejmě, že jsme nějakým způsobem fungovali v týlu nepřítele, nebo měli bychom fungovat, že jsme si potřebovali zabezpečit to svoji pozorovatelnu, potřebovali jsme si zabezpečit místo, kde jsme nocovali, to znamená nějaký základní tábor. A na to nám sloužila samozřejmě různé imitace. A tak jsme si vyráběli různé nástrahy. Samozřejmě dalo se to z klasických dýmovniček, dalo se to z klasických V5, jako zásahových bušek, ale ty jsme používali při dobývání budov nebo přepadu. Takže na to, aby jsme si zabezpečili tu linii, jsme používali něco jiného. Byla to část, mám pouze část, bylo to tohleto osvěcovadlo. Tady jste měli základnu, tu jste buď zapíchli do pařezu, zapíchli do tvrdý, zabouchali do tvrdý země, anebo tady jsou dírky, mohli jste přibít ke stromu. Nahoru se dal tenhle ten začátek, utáhli jste, odšroubovala se tahle ta horní část. Je tady zápalka, a to se našroubovalo takový bicí mechanismus s matičkou, kam jste přivázali drát. Drát se většinou natahoval přes cestu, natahoval se ke dveřím, dělali jsme s tím různou skopičiny, měli jsme k tomu i takovýhle pružinky, protože jsme samozřejmě bojovali proti sobě, takže šla jedna skupina na druhou, hledali jsme dráty, našli jsme drát, odstřihnul si drát, a pokud to bylo na této pružince, bylo to dobře udělané, tak pokud si to odstřihnul, tak stejně ta pružinka ti to vrátila zpátky a odpálila tu nálož. Takže dělali se různé skopičiny, dělali se různé věci, a tyhle ty nástražné osvěcovadla byly úplně suprový. Co se týká nějakého ostrého trhání, to je práce s výbušninama, tam jsme víceméně používali plastiku a používali jsme klasický tritol. Používali jsme obyčejnou zápalnou šňůru, nebo jsme používali bleskovici. Těch variant toho odpalu je spousty, jsou na to různé příručky, dají se i volně stáhnout, abyste se mohli podívat, jak se to farmáně dělalo. Každopádně mám tady jednu rozbušku, kterou jsme používali na odpalování tritolu. Ty byly v takových krabičkách, kdy je tady tuším 10 rozbušek. Najdete si to místo, vyndáte si rozbušku, jako potřebujete, a nasadíte do šňůry, vezmete kleště, rozbuškový kleštěma to tam přimáčknete a máte hotovou rozbušku. Samozřejmě dělali jsme i takové ty nestandardní věci, jakože jsme tam je zakusovali, ale to je, kdybyste ztratili kleště. Zase na druhou stranu kleště byly těžký, velký, v boji se to stát může, takže jsme prostě dělali i varianty, kdy se to mačkalo kombinačkama nebo dvouma kamenama, tak aby prostě jsme byli schopni udělat tu rozbušku i v nějakým neúplně příznivých podmínkách. Zápalné šňůry bylo víc druhů. Jedná se o rotěsnou zápalnou šňůru, pokud tedy se zapálí, zajede ten plamen dovnitř, tak pak už můžete hodit do vody a v pohodě bude fungovat i pod vodou. Je to takovýhle gumová bužírka, uvnitř je nějaký skvělý vlákno a je tam stopina střelného prachu, nebo nějaký složek podobný střelného prachu. Tady na té krabičce
mám napsanou, napsan nějaký údaje. Mám tady 130, 134, 142. Tyhle ty údaje, každý ten balík té zápalné šňůry byl jiný. Zápalné šňůře nevím, jestli bylo 50, 100 metrů, nepamatuju si přesně. Ale dělal se takzvaný test toho, jak dlouho hoří. To znamená, naměřili jsme si metr, zapálili, vzali se stopky a změřilo se. Ten údaj se napsal sem. A pak jsme vypočítávali podle toho, jak dlouho jsme chtěli, aby ta nálož vybuchla, tak podle toho, podle tadyhle toho údaje, který jsme si tam zaznamenali, tak jsme vypočítali, jak velkou tu zápalnou šňůru, jak dlouhou máme udělat, aby jsme měli dostatek času, nebo když jsme potřebovali to odpálit na určitý čas, což byly taky úkoly, že jsme museli dojít na stanoviště, udělat výbušninu, dojít na místo, které jsme měli zlikvidovat a měli jsme to nastavit tak, že třeba za 24 minut to bouchne. Takže se muselo vypočítat, to dělal jeden člen skupiny, ostatní prostě zajišťovali okolí, další dělal nálož, pak jsme se stáhli a za 24 minut bum, splněno. Tak, při všech těchto skopičinách jsme samozřejmě nosili náš milovaný červený baret a bylo jenom málo situací, kdy jsme ten baret odkádali, ale byly samozřejmě situace, kdy jsme museli mít přilbu. Používal se a ku podivu stále se ještě používá stará plechová přilba, která je šílená, byla šílená a bude šílená. Pomůže tak proti střepinám, nesmějte se, vypadáme jak debile, já vím. Já tuhletu přilbu hrozně nesnáším. Má blbej tenhle ten zadní okraj, který sice chrání dobře hlavu, ale nic neslyšíte, nic nevidíte, musíte si samozřejmě to nastavit, že jo? Ale každopádně nemám jí rád, neměl jsem jí rád a nikdy jí mít rád nebudu. Na střelnici jsem potom zjistil, že to prostřelí jakákoliv pistole, takže jakoby ochrana hlavy je minimální, ale chápu proti střepinám a nějakým nárazům dobrý. My jsme ji používali málo kdy, skoro nikdy. Měli jsme pár kontrolních dnů, kdy přijeli velký gumy se na nás podívat, takže jsme museli prostě tu přilbu na sobě mít. Ale jinak, protože jsme trávili spousty času na letišti, takže jsme používali tuhletu výsadkovou, která sice netlumila proti výstřelům a proti střepinám, ale na to, aby chránila vojáka při nějakým přesunu nebo při nějakým lezení, slaňování a nebo při seskocích byla dobrá. Samozřejmě ten pokrok jde dopředu, dneska se používají úplně jiný přilby a každá skupina jednotka má svoji vybranou přilbu. Vím, že prostě je to různý, že jsou zavedeny různé modely. Já mám tuhle, kterou používal SOK, což byla speciální jednotka České armády. Má tady velký vybrání právě na sluchátka, což je fajn. Můžete pod tím mít sluchátka a chráníte si tak sluch. Je to kevlarová přilba, která mě osobně vyhovuje, že je právě to takový malý hříbek, že to není nic velkého, a když to taháte celý den, tak vás toho nebolí hlava. Samozřejmě, že jsme budovali i nějaký přístřežky, budovali jsme i nějaký okopy, pozorovatelny a tak, a k tomu jsme používali víceméně pouze polní lopatku. Já tady českou nemám, mám tady švýcarskou, ale jsou hodně podobné. Takže polní lopatka, buď jsme měli klasickou dlouhou s dřevěnou rukojetí, neskládací, a později se k nám dostali skládací celoplechový v obalu, což byla lepší varianta. Měli jsme i sekiry, měli jsme i pily, ale používali jsme spíš lopatku, nůž, malou drátovou pilku, kterou jsme měli zabalenou, kterou bohužel nemám, a nebo kdo měl dobrý známý, tak tuhletu ženijní pilu, která byla fajn, protože byla jednoručka, měla velký zuby a dalo se s ní slušně řezat větší špalíky. Ono toho vybavení, který se používalo, je opravdu hodně moc. A já tady nemám úplně všechno, mám tady jenom část. A jsou i odborní publikace, já se o nich budu bavit některým z příštích videí, protože je to obsáhlý téma. A když na to teď člověk kouká, kolik tady toho je, kolik z toho jakoby ta armáda má, používá, a vemte si, že to je jenom to, s čím jsem já přišel do styku, nemám tady vůbec vysílačky, nemám tady nějaké noční vidění,
Už vůbec nemluvím o řidičích, kteří měli taky nějakou svoji specifickou výbavu. A chemici, jo, a další prostě složky specifický. Je vidět, že to je prostě různorodý a že kolikrát je problém, aby se v tom pes vyznal. Samozřejmě probíhal i výcvik takový lehčí. Používali jsme na střelbu mimo velkou střelnici, jsme používali vzduchovku vzor 47, takovou tu zlamovačku. Ukazoval jsem ji v jednom ze starších videí. A nebo jsme používali klasický ZKM-ko, to znamená malorážku, se kterou jsme si vyblbli. Já jsem si ji potom pořídil, protože mě stála asi nějakých 1500 korun ze Svazarmu. Mám ji do dneska, funguje úplně perfektně a dá se s ní na 50 i 80 metrů střílet hodně, hodně slušně. To by asi k tomu vybavení bylo všechno. Ukazoval jsem nože v některých předchozích videích, ukazoval jsem rotačky, ukazoval jsem kalhoty výsadkový, ukazoval jsem brašny a teď vlastně takový ten zbytek, zbraně, munice, granáty, trhaviny, nějaký drobné doplňky. Myslím si, že jsem ukázal asi všechno, co jsme používali nebo jak jsme používali. Ono totiž je toho tolik, že by to bylo na dlouhý povídání a asi by to ne každýho bavilo. Snažil jsem se do toho videa nacpat všechno, na x věcí jsem určitě zapomněl. Není problém napsat, zeptat se. Pokud jsem něco uvedl špatně, tak se omlouvám, protože ta hlava už si nepamatuje, co bylo před 25 lety. Takže prosím, omluvte. Sníženou kvalitu vědomostí. Já doufám, že se uvidíme u některého z dalších videí, kde si budeme zase něco ukazovat, testovat a tak. Mějte se hezky. Ahoj.